Když si při volbách do Senátu vybírám toho svého senátora, tak první, na co se ptám, je, znám ho? Nebo znám někoho, kdo ho zná? Zdeňka Hrabu znám jako úspěšného místostarostu Říčan, jako krajského zastupitele za Starosty a nezávislé a znám ho jako člověka. Co bych na něm doporučila, proč ho budu volit? Je pracovitý, je poctivý, nebere se tak tuze vážně, jak někteří. A ještě navíc, a to je velké plus, neznám jiného z kandidátů, který se rozhodl obět svůj senátní obvod na kole.